bez elko nebo XLko. To je co? Elko. Máš dobrý, vole. Jo. O, porno. Stačí. Osa. Máme kočku. Co to říká reportér, kámo? Yeah, baby. Náš život je z většiny části furt nevyspytatelný. Halo? To je Porsche, ale nevadí. Dám pull up, mora. Koupím dick. Mámo, máme Porsche. Kokos. Vám, že máš vosk, jinak je to úplně hovno. No. Nedělej. Klidně taky ten hanger, víš co? Ale já, nebo Kde hanger? já dám hanger a třeba 3 z toho. Dáš. No. Z takového downrailu dáš koncept. Vlastně? Dobře. Takže musíme natáčet, rychle natáčíme ke mně Reelska, natočili jsme vám něco ve skateparku, ale máme 10% klasicky, nenabili jsme to ani v tom autě, protože jsme prostě autáci, takže musíme jet bomby. Teď se jdem nachálovat a jdem natočit ty Reelska. A já jsem tu umbrellu chtěl udělat tak, že to bude jak kdyby, že by byly třeba dva takhle prostě vyloženě vedle sebe a abych měl tady ještě mic. Ty píče, teď se nesmím zabít, brácho. Uvidíš, Tak já se si nezal zabít. Já mám. Máš? Jo. Ty píčo. Tady jinak bych dal, to nemusí nic. Dáš mi to. Potřebuji zapíkám.